Já vás zdravím a zároveň vás vítám u dalších novinek, dalších fact sheetů z Farming Simulatoru 22. Pojďme se podívat na další mašiny, které byly představované. Zatím není úplně jasný, pod který DLCčko nebo pod který rozšíření budou tyhle stroje patřit. Nicméně pojďme se podívat blíž na třeba Case Quadtrac. Takže jak už jsem říkal, Case Quadtrac AFS Connect traktor s cenou 506 000 a výkonem od 385 do 509 kW anebo 524 až 692 koní. Převodovkou Power Shift, nádrží na naftu o objemu 1170 litrů a k tomu taky 174 litrů EDVU, maximální rychlostí pak 40 km v hodině a celkovou váhou 20,8 tun. Je jeden z kolosů, který jezdí po polích a tahají za sebou například tenhle ten diskový podmítač Case. Pojďme se podívat na další. Landini má další traktor ve hře, a to konkrétně série 7 Robo 6. Traktor s cenou 150 000 a výkonem od 140 do 165 kW nebo 190 až 225 koní s manuální anebo power shift převodovkou a nádrží o objemu 320 litrů a k tomu ještě 52 litrů EDBU. Má pak maximální rychlost 50 km v hodině a celková váha traktoru je 8,1 tuny. Jak už si na první pohled můžeme všimnout, tak máme před ním rolbu nebo sněžnou frézu, odhazovač sněhu, sama storna do 252, sněžný pluh, odhrnovač, odhazovač, jak chcete, s cenou 9,5 tisíce a potřebným výkonem 66 kW nebo 90 koní, s váhou 720 kg a pracovní šířkou 2,5 metru, s maximální pracovní rychlostí 10 km v hodině, tak můžeme, jak vidíte, pohodlně odhrnovat sníh a nemusíme k tomu mít žádnou rozlici. Krásně si ten sníh přeházíme na stranu. Jako další věc, která byla prezentovaná ve factsheetech, je Avi Attachments 1600. Je to tedy tank nebo cisterna na vodu, kterou můžeme zásobovat například skleníky s cenou 8000, objemem 6056 litrů. A načerpat do toho můžeme tedy pouze vodu. Ale každopádně na zalívání těch skleníků, tak to bude dobrý, protože to můžeme zapojit například za pick-upa. Takže z factsheetů je to všechno, já vám děkuji, že jste sledovali, samozřejmě děkuji za lajky, samozřejmě děkuji za podporu a pokud ještě nemáte zakoupený Farming Simulator 22, tak můžete to učinit odkazem dole pod tím videem. Takže ještě jednou díky, mějte se krásně a přeji vám příjemný den.